Judista Pavel Petřikov se na mistrovství světa připravuje velmi zodpovědně. Nejen tréninkem a posilováním, ale snaží se být i v psychické rovnováze. Když jsme tady v Hradci, tak tady ta příprava je taková všeobecnější, kdy většinou dopoledne bývá technika nebo běhy odpoledne. Buď to se perem, nebo jezdím právě zase na tréninky do Prahy, takže ono to je opravdu různý, ale kdybych to měl tak nějak se sumarizovat, tak to je dvakrát denně, minimálně hodinu a půl, kromě třeba pátka odpoledne. Pavla Petřikova trénuje jeho otec. Rodinné záležitosti ale od sportu oba dva striktně oddělují. Naše komunikace od judu nebo něco končí v tělocvičně a pak už běží normální život, bavíme se všeobecně, jdem na pivo nebo něco, ale určitě ne. Už to neprobíhá někde v rodině, jako nemám zapotřebí nějak se přes něj profilovat nebo něco. Prostě jsou výkony, jaký jsou a tím to hasne. S tátou to funguje asi dobře, no. Jsme spolu dlouho, bez nějakých větších problémů, se občas prostě na něčem musíme dohadovat. Co já vidím třeba už jinak, táta taky trochu jinak, ale většinou vždycky najdeme nějaký společný kompromis a vyřešíme to v klidu. Příští týden odjede reprezentační výběr na závěrečné soustředění do Soči. Na mistrovství světa do Čeljabinsku odcestuje tým 20. srpna, kde šampionát začne o 5 dnů později.